Ahoj lidi, dneska bych vám chtěla představit naši horkozdušnou fritézu Karlštejn a upečeme si zapečený file. Takže co budeme potřebovat? File já mám v aliskou tresku, necháme ji trošku rozmrazit. Jakýkoliv syra, já jsem si dala balkan, protože mu dochází trmelovost, aby jsme ho sdělali. Vajíčka podle chuti, podle strávníku, jich dám 5. A určitě sůl, pepř, po případě koření, do co máte rád. A trošku mlíka. Takže vajíčka s mlíkem si rozmícháme. Já jsem si do toho přidala trošku malinko soli, protože ten balkán bude slaný. Pepř a malinko jsem si tam přidala ještě kary, co máme ze sedlanky. Takže file si dáme do fritézy. A ještě jsem zapomněla změnit, dáme trošku másla. A teďka si troubu zavřeme a nastavíme si program. Já dám program kuře. A dám to na těch 200 stupňů. Předvolený program je 30 minut. Uvidíme, jak dlouho bude potřeba. Myslím si, že ani tolika ne. A fritéza už nám jede. Jo, je výhoda, že do té fritézy je vidět. Takže file máme opečený. Já jsem ho teda v průběhu pečení jednou otočila kvůli tomu, aby se mi to maso dostalo i pod to maso. Jinak si myslím, že potřeba není. Pekla jsem to 25 minut, protože to file bylo ještě malinko zmražený. Jinak by podle mě stačilo 20. Tak a mezi tím, co se nám to peklo, tak jsem si ještě tady takhle nadrobila ten balkánský sýr a tady máme to připravené rozkvědlené vajíčko. Tak a teďka částí toho sýra zasypu to filé a to filé zaleju těma vajíčkama. No, akorát. Tak a ještě zasypu ty vajíčka zbytkem toho balkánu. Tak mi opravdu ta miska vyšla akorát. Jinak všechno dávám od voka. Ten recept, ne že by se ho vymyslela, ono internet určitě bude, ale prostě jsem vytáhla balkánský styl, který byl potřeba sdělat. Může si dát jakýkoliv jiný, ajdam, goudam, nebo si ten sejr může dát až nakonec na plátky, nebo na strouhat do vajíčka, je to úplně jedno, vajíček taky podle chuti a strávníků. Takže a teďka to filé s vajíčkama dopečeme a já si teďka dám program pizza, aby se mi to všechno prostě pěkně peklo. Program je přednastavený na 210 stupňů na 15 minut, uvidíme, jak to bude vyhovovat. Tady je dobrý, že si prostě na té fritéze můžete upravovat teplotu i čas, takže záleží opravdu na vás. Tak, fritéza zapípala, tak se podíváme dovnitř. No hele, krásně se to vypeklo. Tady mám blbý světlo, spálený to není, jo. Ono to je taky opečen. Tak, to vyndáme. Tak, opatrně, aby nám to nespadlo. Tak. Já myslím, že to nevypadá špatně. Jo, tady to vypadá možná trošku spálený, ale to je jenom opravdu opečený. A strašně hezky to voní. Tady jsem si trošku do toho šáhla tím sběrákem. A pěkně se ty vajíčka nadejchaly. Takže lidi, já třeba tu horkovzdušnou fritézu opravdu můžu doporučit. Samozřejmě nedá se v tom dělat úplně všechno. Ale zase je to trochu změna. Jo, takže my v tom máme rádi strašně kuře. To je vynikající. A nebo zapečený brambory, nebo se to dělá hranolky. K tomu ještě takový koš, to vám potom ukážu příště. A nebo tyč na grill na to kuře, a je to opravdu vynikající. Takže mějte se hezky. Já vám děkuju za sledování. A rozdělím si to a budu mít část na zítra do práce. Takže se mějte a pokud budete chtít ještě nějaký recept z té fritézy, tak určitě není problém, tohle to mě napadlo, že tady bylo to filé a ten syra byl potřeba sdělat.